Tak, jdeme, chat mi řekl, že vyšel nový trailer na Artifact, tak se jdeme na něj podívat teda. Trochu mi teda zaráží, že to má jako zajímavý náhledák, jako. Jako, OK. Takže pojďme se podívat. Zrovna dneska vychází Artifact jakoby oficiálně mezi lidi. Kdy já jsem byl v té closed betě, kterou jsem i streamoval, pak tady byli lidi, kteří byli ještě jako v closed alfě. Tak se pojďme podívat, co nám tady k tomuto motivovalo Valve kážu, jako no. Let's go. Přesně takhle ta hra nevypadá prostě, jako jo. Ale okay. No, jako teda přijde mi, že asi úplně nejlepší trailer, který kdy nějaká karetní hra měla, tak byl Hearthstone v Vanille. To bylo úplně perfektní a potom Magic Arena při releaseu, tam byl ještě jako daleko lepší. A tohle to je teda moc pěkný, ale jako je to teda těžká lež, no, jako když to vezmem. Tak je teda Earthshaker XA Relicless Crestfall, tak tady naskakuju karet, to je hrozně hezký. Jasný. Otevírání karet. No a takhle přesně ta hra jako nevypadá, jo. Prostě takovýhle animace v té hře nejsou. Jediná takhle jakoby zásadní velká animace, co v té hře je, tak je, když zahrajete Wrath of God, nebo jak se také ta jmenuje, od Zeuse. Ale teda někdy jsem jako neviděl žádný takovýhle zajímavý animace tam, no prostě. To je takový jako... jako nice, no ty vole. Jo. Další teda věc, pokud vím, tak ve hře aktuálně není in-game chat, takže žádný GG tady taky jako nikomu nedáte, ty vole. No jako, prostě co k tomu, jako, ale jako uvidíme, co Blizzardy ne, ale co Valve s tou hrou jako dala udělají. Ten trailer je pěknej. Tak to jako asi má být, ty jo. Co pak nám tady ty ukážu v komentářích. Pok. Now available, not yet. Music je... Hudba je úžasná, jestli mi něco strašně chybí v Hearthstoneu, tak je to přesně tato hudba prostě, jako jo, to je ono. To je přesně tohleto, jako no. To by fakt chtělo, jako no. Jako třeba jedna věc, která mi strašně tyjo vždycky a nějakým způsobem srala, tak je... tak je hudba třeba z Boomsday Projectu, která je fakt jako doslova otravná, jo. Ale pak je tady zase občas hudba, jako je třeba Rastakhan's Rumble, která je skvělá. No. Tak možná, že to je nějaký můj osobní pocit, ale... Ale to je tak nějak asi všechno. Trailer je to hezký, uvidíme, jestli to tu hru nějak nabůstí a já budu doufat.